Dobrý den, vítám vás ve vršovickém brašnářství Tlustý a spol. V této brašnářské dílně jsme obnovili zakázkovou výrobu kožených věcí pro pány. Vše, co dnešní gentleman potřebuje, dokážeme udělat v prvotřídní kvalitě z krásných materiálů a teď vám ukážu, jak to u nás chodí. Každý typ výrobku se rodí na stole našich designérek. Každou zakázku pak dostane do ruky kráječ a pak pokračuje na šití. Předtím, než předáme výrobek zákazníkovi, tak ho musíme pořádně navoskovat a zafinišovat. Na přání dokážeme výrobky i patinovat a dát jim jedinečný vzhled. Mnoho našich zákazníků si vybírá u nás dárky pro své blízké a nechají si do výrobku vyrazit monogram nebo firemní logo. Brašnářství Tlustý je internetové brašnářství, to znamená, že na našich webových stránkách si můžete vybrat a nakonfigurovat na zakázku svůj vysněný výrobek. U každé peněženky, opasku, tašky nebo cestovní brašny si můžete vybrat barvu šití, materiál, skladbu, kapsičky a sestavit si tak jedinečný originál. Všechny výrobky z naší dílny jsou dělány ručně, s použitím technik, kterými se dělalo před desetiletími. U nás nenajdete žádné automatické stroje. Používáme prvotřídní italskou kůži, špičkové komponenty ze Švýcarska, kování až z Japonska a na všechny naše výrobky dáváme doživotní záruku. Děkujeme za sledování. Náš kanál můžete odebírat tamhle v rohu nebo dole pod videem. Teď se ještě koukněte na tohle super video. No a jestli si chcete podívat na podobné zajímavé produkty, tak klikněte sem. No, řekni ještě něco vtipného. Kůželína.